den. Dobrý den. Vy jste zrovna skončila lekci s naší lektorkou Týnou. Tak nejdřív, odkud jste a co děláte, bych se zeptal? Tak já jsem z Odolený vody, teďka teda žiju se svým přítelem. Jsem vyučená cukrářka a teďka jsem začala pracovat v Sephoře, jako kosmetička se chci teďka zabývat tím. Zajistit kurzy a tak. A v angličtině se připravujete na maturitu teda? Jo, v angličtině na maturitu, jo. Protože jsem nezvládla ústní část. Jo. Dobře. A jak dlouho se s váma učíte? Učím se s váma... Teď jsem měla šestou lekci, tak asi čtyři týdny. A jak vám osobně ta výuka pomáhá? No tak s Týnou je to super. No. To je sranda, vždycky to umím dělat jako hravě, že hrajeme hry a takhle. A myslím si, že jsem se docela dost zlepšila, akorát mi dělá ještě problém třeba odpovědi, se mě zeptá jako a proč je to takhle nebo takhle, tak to mi dělá trošku odpověď, ale myslím si, že ještě pár lekcí a budu zvládat dobře, ale to uvidíme. No. A doporučila byste výuku někomu jinému? Určitě bych to doporučila, třeba moje kamarádka má teďka ten samý problém, že teďka byla zrovna maturitu z angličtiny, tak ta má ještě větší problém, ta to bohužel moc nezvládá, ale říkala, že by to chtěla zkusit s Týnou, ti jsem jí říkala, že mám takovouhle skvělou tu. Dobře, tak to je... A přítel taky říkala, že by to zkusil, takže... takže si myslím, že by to chtěli. Dobře, tak jo, tak díky moc.